O zachráněné dívce a lakotném hrobníkovi. Pověst z Ivančic. V jednom bohatém selském domě na Hlinkách měli dceru. Hezkou už na vdávání. Jednou, když jedla tvaroh, jí zaskočilo, zmodrala a upadla do mdlob. Všichni kolem si mysleli, že se udávila. Felčára proto nevolali a volat kněze bylo zbytečné. Rodina, sousedé a známí se u ní večer pomodlili. Druhý den, jak bývalo zvykem, byl pohřeb. Rodiče jí nechali na rukou prstýnky, co také s nimi jinou dceru neměli. Prohnaný hrobař pomáhal uložit děvče do truhly a schválně rakev pořádně nezatloukl a hrob nezasypal. V noci si šel pro prstýnky. Některý sklouzl z prstu hladce, jiný ne. Lomcoval tedy rukou i tělem. Přitom kousek tvarohu vyklouzl z hrdla, dívka náhle chytla dech a probrala se mzdlob. Kdo se asi vyděsil víc, pana v rakvi nebo hrobař nad vstávající z mrtvých?